Nacházíme se v polské Jaworzynce, která sousedí s Českou Hrčovou, což je nejvýchodnější obec České republiky. No začít. A Muma jí polský mražený dort. Byl to nejdražší nanuk Evropské unie, Magnum, za 450 zlotých. Ale byl znamenitý. Ještě dobře olízat. Jistě pochopíte, že při tak drahém nanuku nesmí ani kapička čokolády nebo krému zůstat na kolíku. Proto důkladně olížeme a kolík zlikvidujeme v odpadkovém koši. To je všechno.